Ciao, Indian. Čau. Fíha, trouby se nám to matají. Čau, Maroško. Ty čo s tím chceš? Chcem se ho spýtať, jako se má. Má se super. Že, Maroško? Ale vy se nám to tuším nějako rozrastáte. Jak rozrůstáme, je nás pořád stejně. Některý do šírky. Sa pozri na seba. Nic zlom, ale daj si pozor na to vyžieranie, chlapče. Lebo takto si frajerku nenájdeš. Ani Lojzo si nevie nájsť frajerku. Žiadného s takým ruchom nechce. Myslíš, že to je preto? To bolo dosť kruté. Život je krutý. Maroško by ti vedel rozprávať.